Jirko a Matyášku. Dneska jedeme na piknik. Vaše všechny věci nachystáme do kočárku. Tak, tady máme věci pro Terinku a tady máme věci pro Matyáška. Tady mám balónek a kostičky na hraní. To je Terinčin blindáček. To je Terinčin talířek s ježičkou. Tohle je Terinčiné pítíčko. Terinčina přesní dávka. To je Terinčin dutlíček. Terinčina prinka. Matyáškův prindáček. To je Matyáškovo pítíčko. To je Matyáškova listička. To je Matyáškův dudlíček. To je Matyáškova přesní dávka. To je Matyáškova Terinčina sušenka. Matyáškova prinka. Kostičky. Balónek, kdyby si chtěl i pohlát. To je všecko a pojedem. Tak, do piknikového košíčku si sebou zabalíme. Tady ten ovocný salát. Máme tu melon, pomeranč, jablíčko. Tady máme schovanou lžičku a vidličku. Tady máme oříšky, mandličky. Tady jsou arašídy. Dál tady máme toustíky. Pitíčko, vodu s citrónem. Plátky melounů. Pár sušenek. Dvě misky a ledovou kávu. A bereme s sebou i domácí zmrzlinku. A aby jsme měli na čem v přírodě sedět, tak bereme samozřejmě piknikovou deku. Terinko a Matyášku, už jsme tady. Yeah. Jdeme papat. Tak máme tady piknikovou deku kostkovanou a spoustu dobrot. Tak já vás vytáhnu. Nejdřív tebe, Terinko. A teď tebe, Matyášku. Tak, Matyášku, jsme tady. Já se mi to líbí teď. Nachystal vám mističky. Dám vám toustičky.
pustíčkách pítíčka. Je melounek, sladoučkej. Učím vám pusiny. Je, teď si nám nějaký kutínko. A máme tady sušenky. Šikulky, všechno jste to spapali, určitě máte řížen, já vám dám napít. Tak, šikulka. Teď si můžete hrát chvilečku s balónkem. Dobře. Já vás dám do kočárku. Tak už pojedeme domů a pěkně se prospěte. Za chvilku už budeme doma.